Nebo když je nahraju na Facebook, tak tady zrovna bohlodaní, to je hrozně. Hači, pojď. Neprč. Hači. Nebo bude na kůtě prostě. Hači. Jsou tady dvě hodky, jo? Mhm. Jsem ušetřil. Tak furt lepší než zákem. Kajru. Ale ne, ať ho srovná. Ať ho srovná. A víš ten, až vůbec to má zuby. No, ti dává pus. Je.